já držím pod tou hlavičkou. A čistou vodou umýjte obličej, jo? Takže očička, trošinku nosánek. Mám dala ozátu, že taková olejová kopčíka nebo koupele, jo? Že to miminko bude chtět vrchně, jinak vlastně to tím, že vám to mohlo konat, jo? A teď pomalého to žínko opláchnete směrem od hlavičky, nožička, ona to prdelku, jo? Takže bříško, ručičky, záda, nožička, pak nám tu prdelku, jo? Tak, záda, první záda. No, celou dobu na něj nikdo nikdy nešahal, že jo? Teď najednou tolik ženských. Mě si dali pokoj, no. Tak,